Ahoj děti, podíváme se na stranu 53, na úvodní žlutý rámeček, ten je o základní převody jednotky hmotnosti, které tady jsou. Jsou tady gramy a tady jsou dvě zkratky pro dekagramy. Ta mezinárodní dák a ta, která se používá v Čechách dkg, kterou budete vypoužívat, záleží na vás. A jsou zde kilogramy. Ale tady je 10, tady je 100. Podívám se na video, tam to bude vysvětleno. Tak, převody jednotky hmotnosti. Tak, co tady vidím? Gram, gramové závaží, dekagram, jedno dekagramové závaží a jedno kilogramové závaží. Váhy budeme vyvažovat. No, jsou to jednotky hmotnosti. 10 gramů. Aha, jsme dali na jednu stranu váh, rovná se jedno větší závaží, jedno dekagramové závaží. 10 gramů rovná se 1 dekagram, no a obráceně 1 dekagram rovná se 10 gramů. Výborně. Tak to už vím, proč je tady ta desítka. A teďka 100 dekagramů. No, jak tam dostaneme 100 dekagramových závží? Aha, takhle to tam napíšeme. Mhm. Rovná se 1 kilogram. A bude to vyváženo. 100 dekagramů rovná se 1 kilogram. No a obráceně. 1 kilogram vyvážíme 100. Ty dekagramovými závažími. Výborně. Tak teď už tomu rozumím a já se vrátím k té tabulce a ještě jednou si to vysvětlíme. Takže 10 gramů rovná se 1 dekagram, čili dělím 10. Jeden dekagram rovná se 10 gramů násobím deseti. 100 dekagramů rovná se 1 kilogram dělím stem. 1 kilogram rovná se 100 dekagramů násobím stem. Takže jsem si vysvětlil základní převody jednotek hmotnosti mezi gramy, dekagramy a kilogramy.